Dobrý den, milí přátelé, vítám vás u dalšího videa. Dnes se podíváme na čtvrteční úplněk v Kozorohu. Tento úplněk se odehraje 24. června ve 20 hodin 39 minut středoevropského letního času na třetím stupni 27. minutě znamení Kozoroha. Úplněk se odehraje po slunovratu. Slunovrat je 21. června v pondělí, kdy slunce vstoupí do znamení raka. A říká se, že když je úplněk kolem slunovratu, může to přinést extrémy v počasí, protože Saturn je suchý a chladný, takže můžeme cítit sucho a horko. Tam, kde je léto, tam bude horko, sucho, a kde je zima na země kouli, tam může být velmi, velmi chladno a sucho. Měsíc je v Kozorohu v exilu. Ve znamení Kozoroha je měsíc frustrovaný, necítí se zde dobře a obecně měsíc představuje lidi, kolektivní energii, která v tom Kozorohu se tváří spíše zodpovědně, trpělivě, profesionálně, obezřetně, dá se říct. Co se týká rozestavění horoskopu v období kolem úplňku, tak samozřejmě tak, jako to tak bývá, jsou zde kladné i záporné vlivy a začneme těmi kladnými. Čtyři planety jsou v domicilech, to znamená Merkur v blížencích, Saturn ve vodnáři, protože Saturn je tradičním vládcem vodnáře, Jupiter v rybách, taktéž tradiční vládce, Neptun, současný vládce, je také v rybách. Dále je na nebi vzájemná recepce mezi dobroději, mezi Venuší a Jupiterem. Takže obecně toto jsou velmi silné a pozitivní energie. Navíc tedy máme zde slunce v trigonu s Jupiterem a úplně v sextilu s Jupiterem, což je velmi pozitivní energie a přináší do života harmonii, mír, lásku. Ten Jupiter je v rybách, takže mluví obecně o kolektivních emocích, velmi pozitivních. Úplňky jsou završující a uzavírají nějakou kapitolu. Kozoroh spíše uzemňuje. Zase se musíme podívat, kde to máme ve svých horoskopech, protože tam pravděpodobně budeme prožívat nějaký smysl pro povinnost v té životní oblasti. Něco tam můžeme brát více vážně. Je to fáze objasňující. Budeme přemýšlet o tom, co můžeme v té oblasti dělat a zároveň také, jaké jsou naše limity. Kozoroh, Saturn, to je i o našich limitech, které je potřeba si přiznat. Je to velmi realistické uvažování. Navíc Saturn je v trigonu s Merkurem. Saturn jako vládce toho úplňku je retrográdní ve vodnáři, takže také zdůrazňuje určitou revizi našeho života, zda nějaké záležitosti v tom našem životě nejsou pro nás už nejsou pro nás významné, nebo jestli něco v našem životě není možná prošlé pro nás, nevhodné. Věci si třídíme podle priorit, protože Saturn, Kozoroh, to je také archetyp hierarchie priorit, hierarchie významnosti věcí a lidí v našem životě. Je to pán času, takže přemýšlíme o tom, komu nebo čemu dáme tu pozornost v čase, protože ten čas máme všichni vymezený a je to jakoby určitá hodnota pro nás. Saturn je jako vládce úplňku je v trigonu s Merkurem, což je výborné pro plánování nějakých dlouhodobých cílů a plánů, pro plánování jejich realizace.
Zároveň to dává lepší učení se něčemu hlubšímu. Můžeme i psát nebo uvádět nějaké své myšlenky a nápady do praxe, protože Saturn ve spojení s Merkurem je jakoby realizace našich plánů, myšlenek. Jinak Kozoroh je velmi pracovní znamení, takže lidé obecně mohou řešit v tom období kolem úplňku pracovní záležitosti. Kozoroh je znamení práce. To je to pozitivní, Saturn, Trigon, Merkur, ale jak už jsem zmínila, je tam i ta T kvadratura a to je nemoc harmonické, když si představíte, Mars je planeta poměrně velmi rychlá, Uran také, a je to jako když šlápnete na pedál, když jedete autem, přidáte plyn, chcete jít dopředu, chcete všechno hodně rychle a teď hned. A Saturn, ten se právě v té T kvadratuře ujme toho, že staví ty překážky do té cesty, která je rychlá a chce mít něco hned, a Saturn tam dá třeba nějakou značku stop, práce na silnici nebo něco podobného. Tak takhle nějak funguje ta aspektace s Marsem, Saturnem a Uranem. To znamená, že Saturn, opozice Mars, nás spíše zpomaluje. Celkově můžeme řešit časový management a praktičnost, jak už jsem říkala. Celkově ta T kvadratura na mě vyznívá takovým vyčerpaným dojmem. Je to konstelace vyčerpanosti, protože Kozoroh je velmi pracovní a pracovité znamení a tyto vlivy lidi mohou skutečně vyčerpávat. Jedeme z posledních sil na doraz. Takže řešením je zpomalit dobrovolně, nechtít všechno hned a možná více se stáhnout zpět, více revidovat a postupovat opatrněji, protože ta konstelace může pochopitelně přinést na té hmotné rovině i více havárií. Vychází to ovšem z rozpoložení v našem nitru vždycky, ta vnější událost. Ta T kvadratura kromě té vyčerpanosti má v sobě i určitou nestálost a bezohlednost, tvrdohlavost. No a když se podíváme na ten horoskop úplňku jako na celek, tak mi nezbývá, než vám připomenout trpělivost, která je velmi silnou stránkou Kozoroha a je dobrý pěstovat právě proto, že jsou na nebi aspekty, jaké jsou. A klíčem k trpělivosti je právě poznání, že všechno směřuje k dobrému konci. Měli bychom nabít důvěry v to, že existuje nějaký vyšší plán. Na to je ovšem snadné zapomenout a tak se řada z nás snaží dostat pod kontrolu i situace, které stejně nakonec dopadnou tak, jak mají. Řídit se přitom svým vlastním dokonalým načasováním. Žádné životní zkušenosti nikdy nejste vystaveni dřív, než k ní dozrajete. Když v tento princip získáte důvěru a pochopíte, že všechno se děje tak, jak má a ve svůj vlastní čas, můžete se konečně uklidnit a uvolnit. A já nám všem přeju nádherný úplněk.